Ahoj, zdraví vás Galin, u první série z Minecraftu Skyblock. Takže tuhle mapu určitě každý znáte, takže musíte přežít a hlavně nespadnout dolů. A tady jsou hlavním cílem úkoly. A co bych ještě tak řekl? Tady ještě musíte si udělat Cobble generátor, to se ani nemusel říkat, to určitě každý ví. No a ještě co bych řekl, no. Prostě to je docela i lehká mapa a hlavně by tu spadnou sezeničky. Jestli mi tu nespadnou sezeničky, tak je to v háji. Aspoň na sezeničkách. Mi trošku, no tak. Jo. A já jsem se bál. Aspoň jedna. Ale kdyby spadly dvě, neuškodilo by. No tak jenom jedna, tak to nevadí. Já si vezmu. Ne, sakra! Tak tohle se mi stalo poprvé, co mi sletěla brda. Nevadí. Sice trošku vadí, ale není to úplně až tak hrozný. A já jsem se už bál, že jsem sletěl. Kdybych jinak mohl zase natáčet celý Skyblock od znova. A to by se mě nechtělo, sice to je tak od začátku, ale co? Tohle dám pryč. No, ale doroste mi to, když je tady aspoň jeden. To je ten. Tak. Seničku bych si mohl položit. Ano. Tak si aspoň se 3 udělat blok. Ty desky. Tak, kraftovečku. Tak rychle 3 kousky cobblestoneu, než mi voda zase mrzne. Hotovo. Ochrana by nezmrzla. Tady abych zase neupsl do té lávy. A ty tady už se rozrůst. Tady. Kolikže mám? Nebude mi to stačit, že? O jednu. Tak ještě jednu, ale to si musím nechat. Přidám sem. Takže teď, co bych mohl udělat? Je udělat spec. No.
Ještě 3. A ještě jedno. Tak. Tenhle let's play bych chtěl natočit jenom chvilku. Tak 6-7 minut, nevím. Akorát, že já blbec jsem si nestepoval čas, takže nevím teď kolik hraju. No, takže tak za 2 minutky bych to ukončil. Dřevěné uhlí, dělat stočky. Já nevím, proč hraju v češtině, když já to říkám v angličtině. No co? A tady by aj stačily 2 točky, že? Jedna mi spadla. Ne, nespadla. Jednu dát sem. A druhou sem. Tak teď se natěším pár kamenů. Tak aspoň z 20. A že bych tenhle díl udělal na části. Ale ne. No, už se to trošku rozrostlo. Prostě vyrostlo to na trošku. Rozrostlo. No tak těch 15 udělám. Nebo 20 jsem říkal 20. Ještě máme trošku čas. Tak ale padejte mi už. Hurá. Tohle se mi nepovede, já kašlu na to. No tak ještě, no tak. Nekašlu. Tak, mohla bych jít, tady jde ta točka, že jo. Já jsem trošku posranej. A všechno schovat, všechno důležité. Kobl není úplně až tak důležité, jsou kdykoliv můžu nakutat. Šest bloků. Já se vždycky bojím, když to takhle dělám. Nevím proč. Jo, vím, protože se bojím, že sletím. Tak. Fuj. Se bojím. Jak se daleko. Těsně. Tak. Opatrně. A už jenom poslední